Čau lidi, dneska si jdem prohlídnout takovou pátek, že jo, tak pár hodin, tak no, takže jedem se projít na to, náhle na nějakou starou chatku, to se teď bude vidět. Já se jdem nějak kouknout a Richie tady není sám. Já se tady s ním a budeme se kouknout do té chatky. No. Takhle nějak. Nevím, jestli do chatky, i když no. Do chatky ne, ale tak budeme to tam zkoumat. Zkusíme to. No, jak vidíte, tak já mám dobrý kolo. A Richie má takový oblíbený. No to nejde, já tam jedem. To zastavíme. Tam posadím. A když tak já jsem 101 a on je 202. Hej. Tak to my stavíme. Nevíte, co nás tam čeká, takže jako... Vidíte. Chvíli. Les, dělej. Jdeš, kurva. Děláš, co děláš? Podívat se, jestli tam není vidět. No jo, jak vidíte. Já Richko budu vydat. Aha, tak on se tam asi dá víc vypoteď. No jak vidíte, je to taková stará chatka. Možná je tam někde, možná ne. Samozřejmě my to budeme prozkoumat, že jo, Richie? Jasně. Tak, jdem na to? Jo? Vás? Geronimo! Vyšipte si boty, kámo. Tak jdem. Počkej. Musím natočit všechno, jako. No jak vidíte, tady je zabodnutý něco. Víš? Je to zrazavělý. Tak jak to otvírá? A uvědomte si, do čeho jdeme. Hej, zavřeli se vrátka. Co když tady něco je? Co jsem slyšel? Je tady někdo? Spíš ne. Vypadá, že tady někdo byl? No a jak vidíte, nikdo od tady teď nepřišel. Nevidíš to? Já jsou zamčený, jediný, kudy se tam dá víc, je to... Dej. Dám? Já nevím, jestli se tam dá víc, měla tak do sklepa, ale... Další to se asi už Koukej. Hordel. A teď jdeme tam? Tam? Dá. Když tráva je to poměrně vysoká. A když tak jako Ty vole, sršel. příjemný to není, ale hej kámo, sršenci, já v prdel. Pojď pryč. Kurva. Nevadí. A podařilo se to. No. To je hned při místnosti. Můžeme si vybrat. Tady v tom byla lafica. Už ne, to bylo no. Jak vidíte. A tamhle se stalo. Nechoď tam. Pojď, neboj. Pojď sem, dělej. Šupli nekra. Já jdu pryč. A taky. Takže se jdeme kouknout dál, ale to si dej, když si musíme dát na to. No dej to už, co? Kde to sršení? Někam odlítla. Já už mě jen šlápnem. Takže já se s váma loučím. Já taky. Příště u dalšího videa bude informačka, to je sršeň. To je vosa. Bude informačka, když ani nevím, co tam slyšel, já jsem nic teda neslyšel. A já se s váma loučím, takže čau. Takže čau. Ryba!